No, budeme běhat prostě po celý lodi a když se ti to nepodaří zbourat, tak budeš se snažit zbourat aspoň tady ty tři věže. Tak teď jdeme sem na ten okrajíček a jdem na to. To je jak Titanic. To zanáší, jak hledou ty rakety. Já jsem debílek. Jsem spadl. Tak počkej, dáme to na víc pokusy, nedáme to na jeden. Furt stejně všecko. Ty nejsi na té lodi. Nejsem na to. Kde seš? Tak ty nemusíš skákat dolů, jo? Tam. Až budeš na té lodi, tak řekni. Co budeme na další minuty potom? Potom půjdeme na ten parkour, tamhlens. Pak půjdeme na ty dřevěné lodě a pak ty zombíky. Já nevím, odkud budu střílet. Tak jdem. Počkej, beru náboje. Letím. No, dělej už. Kámo, jestli padnu. Kámo, co děláš? Jestli spadnu. Kdyby jo. Paci, jedna jedna. Co stavíš tam? To jsem nechtěl, sorry. Tak jedem, jo? Máš jenom jednu věž, kámo. Ještě ti ji musím zničit. No, když jsem ti to říkal. Já myslím, že až potom. Tak nic, no, vyhrál jsem. Dobrý. Ale musíš vyšplát tam na to nejvyšší, tam to začíná, jo. A tam ne, na mě po... to, tady... Ne, ne, na čas. Na čas ne, normálně si to dáme. Kámo, no, yes, počkej, jo. Takže kdo půjde první? Nevím, ty na video. Tak jo, tak já jdu první. Jdeme na to. Musíš dělat taky vody, ne? Kámo, Tak já to musím. Jo, tady odsaď co, jo tak. No, kámo, já bych tam dal aspoň tejto, hele. Pak to ne, půjde. Ne, nedělej tam. Ne, to ne, zniš to. Nepozná nikdo. Upravil jsem to jenom. No, tak takhle to musí jít, tak to pojď zkusit. No jo, ale ty jdeš klinkry jenom. Sakra, já tam skoro půjdu. Já jsem skoro byl, kámo. Jakoby na té trepě musel hodně od začátku na ní, že jako abys na ní dal to nejdřív, co ne. Ale. Jo, kámo, hej, po půl hodině jsem tady konečně. Teďko jdeme kam? Tady rovně na to další mazící trapu a tam dolů. Musíš to přeskočit na ten bump, tak já u první, jo? Jo. Tak počkej, jo? No, tak zkus. A pojď, to dáš. Jseš tam? Tak tam jsem se neměl jít, ne. Já nevím kam. Opak. Ty musíš doletět. Jo, tam jo, to bylo dobře. To půjde. Pojď, to půjde.
Tak teď jdu já. Do prčic, kámo, tak to je strašně těžký. Prčic. Sakra. Ne, já jsem u těch trepek, jak tam jsou pak trapy, ne? Tak yes. Já jsem skončil. Ne, ne, ne. Kámo. Já jsem tam byl. Já jdu. Kámo, když jsem tam byl už. Nepočítá. A já jsem slyšel klingry. To teď žádný. Jelej, pojď. No, please. Já vím jak napast. Bez... Jsem tu, kámo. To je s klingrama. Tak to dej taky s klingrama. Pojď, kámo. Kámo! Pojď s klingrama, jo? Yes, dobrý, jsi tady. Jdeme dál. Co tady? Jo, tady je ta táž, jo, tady je ten booster, pojď. Na zeď, na zeď. No je ta, tady se mám přistát, ne? To je ono. Tak. Kámo! Kámo! Co tady dělá? Proč to nejde? Jo, jsem se měl dopadnout, jo. No teď jo. Aha, já myslím, že mám dopadnout jsi tam. Tak co teď, hej, tady už je cíl, kámo. Tady to musíš přeskočit s tím, se zmražením asi. Já vím, a je to cíl. Tady jsme v cíli, kámo. SMGčko. SMGčko. SMGčko, Eminu a Deagla. Tak, tady ty tři. Tady ty tři věci si vem. Já mám Deagle, jo? Jsem to vzpět, když mám jenom jeden. No, zdar, double. To je na dva hity. Já nevím, proč ti mu vždycky dáš a já ne. Na druhý já vždycky po tobě hitnu. Sakra. Tak yes. Jaký skore? Jak si jenom každý střílíme do toho svýho, ne? Mně se nejde takhle rychle hejba na tom PlayStation, sakra. Kámo, ten dostává, teďko budu větší skore. Já to říkám. Budu mít míň. To je hrozný, jak si musíš přebíjet. Byť. Yes, easy. 500. Jo. Teď to bude zase to, jo, něco jiného, tak... Tady dáme... Ečkej. Huntingu. Tak jo, ale zase maj. A pojď. Až. Jdem. Jo, ale oni běhají, aha, tak to bude těžší. Bam. Zdar. Zdar. Tepša. Kámo, ty jsi mi ho srazil! Kámo, sakra. Zdá hlava. Nazdár. Tf. Já jsem ji zetrefil skoro. Easy. Ty jsi tam ani nejsi v té tabulce. Tak to je jasný, já jsem ji zetrefil, kámo. Trefil jsem jako jednu, no. Tak pojď dáme ještě jednou tohle, ale dáme to... S AKčkem.
Ne. Deaglem. No, ten máme už, tak pojď. Zkusíme to deaglem. Kámo? Yes. Bylo rychlý, ne? Jo, to bylo, ani tam nejsem zase, sakra. Tak jdeme sem. A jdeme M-kou, jo? No zase to jediný, co ti šlo. Ne, tady nestojí. Ne. Kámo, já se vždycky krčím. Koukej, tady ty jsi ve jenom tady ty normální impulze. A jdeme se házet. No, jdeme. Tak tři, dva, jedna, teď. Prčit jsem si ubral pádem. Ty jsi... Tak to si nechtěl. Tak jdem ještě teda. To si nechtěl, ale. Tak pojď, tak se seřadíme. Tak tak. Kámo, to co? Ale tam. Kámo, tady jsou pravidla. Stejný. Ty jsi... Tak jo, 2-0. Dáme to do 4, jo? Bude rychlý tohle. Tak jo, 1-2, no. Není, když jsi tady nebyl ani. No tak se ale nezabíjej. Já přu ty impulzy znova, já už mi došli skoro. Kámo, no já ti nějaký dám. Počkej, já jsem tady. Můžem? Počkej, vydrž chvilku, please. Jo, pojď jako, plásem si, že začínáme, pojď. Jo, začínáme. Kámo, co to je tohle? Pojď! Tak 3-1. Chce se pozdravit. Jdem? Mně tady to nejde, já prostě... Já jdem prav. Kámo. Trázím moc před sebe. Mám nápad. Pojď, já to ještě... Ti dostanu. Ej, mate si! A videjko líbilo, budu rád, když sem hodíte lajčík a napište nějaký ten komentář.